Citrony určitě znáte, ale možná nevíte, jak je netradičně využít. Dozvíte se to v tomto videu. Než se vůbec do něčeho pustíte, citron rozválejte, uvolní se tak více šťávy. Vymačkávejte ho přes ruku, tím zachytíte pecky a části dužiny. Potřebujete-li jen pár kapek, vezměte špejly, udělejte díru a mačkejte. Takhle vám zbytek citronu nevyschne a vy ho můžete použít znovu. Pokud jste ho přece jenom rozřízli, nevadí. Vyschnutí zabráníte tím, že jej spojíte dohromady pomocí špejle nebo párátka. Citronová šťáva také pomůže udržet barvu rozřezané zelenině nebo ovoci. Dá se použít na jablka, avokáda a nebo třeba brambory. Kyselina citronová dokáže vyčistit i zašlé stříbrné šperky. Dejte je do pořádné vrstvy soli a zalejte dostatečným množstvím šťávy z citronu. Nechte pár hodin působit a po opláchnutí budou šperky jako nové. A jak vymačkat citron co nejrychleji? Stačí k tomu grilovací kleště. Vyzkoušejte to při dalším grilování. Napište nám, jak se vám video líbilo a nezapomeňte dát like a odběr. Koukněte i na další podobná videa.